Dobrý den, dnes jsme si tu sešli v další naší talk show, v dalším díle, v dalším pořadu. Uvolněte si ji, prosím. Dnes jsme si sem poslali paní Lucii Smyslovou, která nám zodpoví všechny otázky na kapelu All X. Můžu vám říct, že kapela All X je vlastně styl Bellum a je to úžasný styl, který jsem začala poslouchat také. Takže zdravím vás. Dobrý den. Jako první otázka, jestli je pravda, že jste si vzala pana Oldřicha Smysla. No, je to pravda. Můžu se zeptat, paní Luci, nebo slečně, no už vlastně paní, omlouvám se, paní Luci je 17 let. A tak by mě zajímalo, kde probíhala svatba, protože jsem slyšela, že jinde než prostě v Bellumě to nejde prostě, když vám není 18. V Bellumě ještě? Takže jsme tam brali. Brali? Můžu se zeptat, kdo vám byl za svědky? No, jedna taková slečna, která si bude brát Petra Dučkala, jeho kolegu, mýho manžela. A můžu se zeptat, jak se ta slečna jmenuje? No, oni jsou dvě. A můžu se zeptat, jak se slečny jmenují? Wendy a Terry. To jste mě dost zaskočila. Já jsem totiž... Tak já se přiznám, prostě mně se líbil pan Dočkal, ale to nebudeme řešit. Můžu se zeptat, je pravda, že Uli, vlastně Jakub Uličník zvaný Uli, chodí s Johanou z parku? No, je to pravda, bohužel. A můžu se zeptat, jak dlouho? Už hodně dlouho. Ale slyšela jsem, že prý Johana z parku je Uliho matka a přitom s ním chodí, je to pravda? Já si myslím, že je to pravda. A prý má spolu dítě? Je to pravda. Teda jako, no, takový divný dítě. A chci se zeptat, je pravda, že Alan Novotný má syna, ale že on se neženil, ale že se vdával. On se vdával. Opravdu? Občas. On se občas dává a občas se žení. A můžu se zeptat, jaký měl při vdávání šaty? Růžové. Tak to bych docela chtěla vidět. Takže děkujeme za dnešní pohovor, mějte se tu krásně a naschle!